Vás všichni zdravím, jmenuji se Lukáš Vinka, pro ty, co mě neznáte, a jsem tady za Atoto.cz. A bych vám řekl něco o tom, jak jsme spustili první porovnávač online prodejců potravin. Nebylo to úplně jednoduchý úkol, jak se nám na začátku zdálo. A nebylo to taky úplně během takového časového období, který jsme chtěli, ale asi pěkně po pořádku. Tady je nějaká původní myšlenka toho projektu, ještě když jsme napsali první řádku kódu, když jsme si dělali nějakou analýzu, porovnáme všechno zboží všech providerů, vybereme nejlevnějšího providera na nějakým vašem konkrétním nákupu, to znamená na nějakých třeba 20-25 položkách. Ten košík toho daného providera, který bude nejlevnější, to znamená, že to bude třeba z Teska nebo z Rohlíku, nalijeme přímo do vašeho zákaznického účtu. To znamená, že vy vlastně u nás dokončíte ten nákup a pak jenom přicházíte na toho konkrétního providera, abyste zaplatili. Pak už přichází samozřejmě ten konkrétní profit, náš se tím moc ne. S tím, jak bychom přicházeli vlastně s dalšíma novinkama, tak jeden z těch původních plánů byl, že chvilku po zkušení vám budeme určovat, jak moc ten nákup je zdravý, jestli vám tam třeba nechybí nějaký cukry, nějaký ovoce, nějaká zelenina, ale to je nějaký plán na delší běh. Odkud a kam jsme šli, abyste viděli, že to opravdu jako není projekt, který třeba vznikl někdy za 3 měsíce, začali jsme už v červenci, kdy jsme si rovnou napsali nějaký funkční prototyp pro porovnání. Úplně základní meta, nic složitýho bez nějakého Ajaxu, jenom si na bootstrapu, aby jsme vyzkoušeli, že ty data umíme získat, umíme nějak smysluplně spárovat a umíme dokončit nějakou tu základní myšlenku, to znamená porovnat ty konkrétní účtenky. V říjnu už jsme věděli, že teda OK, že se do toho pustíme, že vykročíme a pustíme se do budování toho produktu, najdeme si nějaký in-house lidi a řekli jsme si, že v listopadu to spustíme. Tak v listopadu jsme měli první alfa verzi s tím prvním počítkům, která, jak se po důkladným uživatelským testování ukázalo, úplně 100% nefungovala. Byli jsme jako programátoři trochu zamknutí v takovém svém boxu, určitě to trochu znáte, kdy máte naučeno jednu konkrétní cestu do aplikací, pak přijde někdo, kdo tu aplikaci reálně má používat a ukáže vám, že ta jedna cesta je jedna setina. Je prostě spoustu jiných způsobů, jak tu aplikaci použít, se kterýma se třeba úplně nepočítali. Jsme si řekli, OK, tak zkusíme prosinci. To bylo jako druhý věc, my jsme věděli, že ty lidi to budou používat asi trochu jinak, trochu jsme i přepracovali ten koncept, aby jsme trošku ty lidi svázali, aby tom používali tak, jak zhruba chceme my, ale zároveň komfortně, a nastal data hell, což tomu interně říkáme tak, je, máte nějaký e-shop, a toto vlastně de facto zjednodušeně řečeno nějaký e-shop, ale nemůžete se spolehnout na svoje data, protože svoje data přebíráte od dalších. V našem případě konkrétně od 6 dalších e-shopů, odkud sbíráme jejich produkty, nějaký třídění do kategorií, nějaké ceny a nějaké další data. A v rámci toho datahelu jsme se dozvěděli, že OK, budeme to muset trošku přepracovat, a tomu se tam věnuju v jednom slajdu a dostanu se k tomu. Takže během prosince jsme měli takový krásný Vánoce v kanceláři, dokonce i Silvestr z THP Stormy máme. Většina týmu má fotku, jak zhruba hodinku do půlnoci ještě pracuje, a bylo to samozřejmě dobrovolně. A pak letom konečně přišlo ten první rozložení Release Day, kdy jsme se rozhodli, OK, půjdeme na trh zkoušet jako první. Tady jenom ve stručnosti nějaký technologický pozadí projektu, protože nemůžu tady úplně rozvírat moc do hloubky, není tolik času, ale ta původní myšlenka byla taková, že tu aplikaci rozkouskujeme do co nejvíce microservices, a to znamená, že jedna část aplikace se stará o nějaké sbírání dat, další část se stará o ukládání, řekněme, nějakých eventů a nějakých trendů, to znamená třeba cen těch produktů, nějakých směn, skladovosti teoreticky a podobně. Tyhle jednotlivé části, všechno je to vlastně oddělený repozitář, v rámci GitHubu spolu komunikují pomocí nějakého REST API, který jsme si sami vyvinuli. A další věc, kterou tam máme, Elastic, respektive Elastic Search, který používáme na dvě věci. Na vyhledávání a na šeptávání, to je taková ta klasická věc, na kterou se používá většinou. A ještě na takovou specialitu, který říkáme nahrazování. Určitě, nebo takhle, zeptám se, kdo z vás nakupoval online, na Rohlíku, na iTesku, na Košíku? Paráda, většina, bráta teda taky. A stalo se vám někdy, že vám něco nedovezli, nebo vám dovezli něco jiného, než jste si objednali? Příklad, objednali jste si kuřecí řízky, dostali jste vepřový. Nikomu se to nestalo? Dovedete, no, OK, to se stává, to se prostě nedá nic dělat, je tam jako hodně věcí, které se musí realizovat v rámci toho procesu. U nás jsou náhradní něco trochu jiného. Vy si objednáte na Rohlíku nějakou biosvíčkovou a my vám vlastně musíme porovnat tenhle sortiment ještě s sortimentem Teska, sortimentem Košíku. Problém je, že jako ty upravuje biokvalitní věci, má třeba v tuhle chvíli jen Rohlík, nebo jakoby ten sortiment má nejširší. A u těch ostatních musíme najít něco adekvátního. To znamená, že musí to být taky svíčková, pravděpodobně nebude bio,
ale musíme to udělat jako relativně rychle, to znamená při nějakým loadu té stránky. Na to právě používáme ten Elastic, který je nám schopný k jednomu produktu našeptat nějaké adekvátní věci. Když jsme tenhle algoritmus dokončili a začali jsme ho testovat, tak jsme si říkali, OK, na prvních 5 produktech to je super, tak se podíváme na nějaký další a najednou prostě jsme zjistili, že to úplně 100% nefunguje. Takže ten Elastic používáme, ale používáme ho vlastně k tomu, že lidi nám reálně naklikávají náhrady. Máme prostě tým lidí, který jde a prochází ty podobné produkty, taguje to, markuje to. My to pak posíláme zpátky do toho Elasticu, aby se to učilo, aby se to zdokonalovalo. Ten backend, znete od někdy vybaličku, používáme Doctrinu, Redis a RedditMQ. RedditMQ na docela dost operací a stejně taky Papertrail. Mimochodem dneska byla dobrá přednáška pokud zroští, protože jsem zjistil, že existuje něco výrazně lepšího než Papertrail, takže už se těšíme, se na to podívám. A začali jsme samozřejmě testovat. Začínali jsme jenom s unit testama a během minulého předminulého týdne jsme nasadili conception na nějaké akceptační testy. Pokud by někdo z vás o tom měl třeba zájem, vidět, jak to conception se reálně chová, jak funguje, tak zhruba za 14 dnů plánujeme u nás v kancelářích mít něco jako veřejnou přednášku, spíš jako veřejně ukázat, jak se to dá používat. Pro ty z vás, co to neznáte, tak sledujte když tak náš Twitter a toto Dex, kde bychom o tom si měli jakoby víc zmínit. A co se týče frontendu, tam je to poměrně jednoduchý. Používáme samozřejmě LESS, používáme Gulp na nějakou unifikaci JavaScriptu a v rámci toho týmu Human Interaction, jak tady píšu, tak samozřejmě GitHub se standardní GitHub flow na ten vývoj pomocí pull requestů. Začali jsme používat Kanban zhruba poslední měsíc, dva měsíce, protože po těch asi zhruba 7 měsících, co víme, jsme přišli na to, že se to nedá jak managovat jenom čistě přes ten GitHub. Ten Kanban nám ohromně pomáhá. A samozřejmě dneska už má zde Slack, do kterého máme zintegrované všechny ty služby, jako je třeba Papertrail, padají nám tam vladěnky díky tomu a podobně. Takže ten je takový náš ústřední komunikační kanál. Samozřejmě programátoři mají svůj vlastní, není tam nikdo z biznisu, nikdo z produktu, je to jinak pouze pro ně, aby mohli nadávat. Tak, jak je aplikace postavená? Tohle je nějaký čistý životní cyklus návštěvníka. Když se dostane na náš web, tak co všechno vlastně čeká, musí si vybrat nějaký provider, který ho chce začít, ověřit si adresu, vybrat si produkty, zaregistruje se, aby jsme měli e-mail, a pak přenesím ten jeho nejvýhodnější košík k tomu danému providerovi, nebo samozřejmě nemusí to být ten nejvýhodnější košík, je to plně ve vaší režii. Když se rozhodnete, že úspora 50 Kč, 100 Kč pro vás není zajímavá, tak to můžete přinést tady k tomu jinému provideru. Z té šestky, který máme, tam máme zatím 5 providerů, s tím šestým spolupracujeme na integraci. Zajímavost téhle aplikace je, což teda je asi poprvý, co se s tím setkávám v rámci svojí kariéry, jeden uživatel má v jednu chvíli N košíků, kde N košíků je počet providerů v tom systému a nebo počet providerů, který se k němu stahují. Nemá smysl mu plnit košíku providera, který k němu třeba nedováží. Takže vy vlastně, když kliknete na přidat na hotu a přidá se jeden konkrétní produkt do toho hlavního košíku, do toho providera, který máte vybraného, tak v tu chvíli se současně s tím zakládá 5 dalších košíků v té aplikaci a do těch se už buď to přidává ten produkt, budou dnes spárovat jedna ku jedný, a nebo rovnou nějaká náhrada. Samozřejmě může se stát i stav, že nejsme schopni určit náhradu. V tu chvíli bohužel tam zůstává prázdné políčko a nenabízíme ten produkt. Tady už asi ta nejchytnější část se vším, čím jsme se setkali. Tohle jsou zábrany, které nám stály v cestě a které nás místama trochu zdrželi. Samozřejmě v červenci, když jsme ten produkt plánovali, tak jsme si řekli OK, EAN help, super. Každý produkt má EAN. EAN má mít 9 až 13 znaků v ideálním světě, takže když každý produkt má EAN, tak vlastně všechno můžeme spárovat. To se nám to bude krásně stavět. No, tak to se nám úplně nepovedlo. Zhruba po tak týdnu, co jsme měli už ty data, co jsme začali nějakým způsobem zpracovávat, tak jsme našli Recordmana. U jednoho z providerů je produkt, který má 32 znakový EAN, což samozřejmě jako naprosto odporuje jakýmkoliv konvencím, tak jak jsou EANy nastaveny. Samozřejmě ruku ruce s tím jsme zjistili, že jsou i produkty, které EAN prostě nemají a s tím si umít nemůžou. Je to třeba ovoce a zelenina, jsou tu některé druhy masa, zejména těch nějakých menších lokálních výrobců. U masa je ještě jedna taková specialitka, který se říká gramážový EAN, to je taky moc veselý. To znamená, že máte prvních asi 6 znaků nebo 7 stejných a pak se vám to ručí podle konkrétní gramáže, takže párovat to taky není úplná legrace. A samozřejmě, co nám ještě stálo v cestě, bylo získávání dat. Asi každý z vás napadne, jak by se dali ty data snadno získávat. Asi ne úplně efektivně, ale dá se to. To znamená fasovat ty weby. Jenomže to dlouhodobě není úplně udržitelný. Chcete mít ty data aktuální, chcete mít nějakou záruku, že dám příklad, na testu nepřidají nějaký div, nebo někde se nezmění prostě struktura hodnoty stránky a v tu chvíli
ta veškerá vaše práce jakoby přišla dívat, musíte to vzít, upravit to v reálném čase, nesmí se to dotknout nějakého procesu získávání dat. Takže kde to šlo, tak tam jsme se rozhodli, že to budeme dělat trošku inteligentně, někdo má API, někdo nemá, někdo nám to časem přístupní. Takže jakoby v tomhle směru se snažíme jít pořád dopředu a získávat ty data efektivně. No třeba jako příklad, Tesco má v současnou chvíli asi 27 000 položek. Tohle všechno, jako kdybychom parcovali ručně přes nějaký hotel, tak by se to asi bláznili. No a samozřejmě, když už máte ty data, tak je musíte nějakým způsobem zintegrovat do vlastní struktury. Každý provider má vlastní kategorie. Není to tak, že byste přišli na rohlík, na košík, na Tesco, a ty kategorie by byly všude stejné. Takže v tu chvíli mám vzniká situace, kdy máte nějakých N produktů, N desítek, stovek, tisíce produktů, které jsou rozřazené do nějakých kategorií. A to jako pak nějakým způsobem smysluplně rozčlení automaticky prostě nejde. Takže v tu chvíli zase jsme přišli na další věc, že prostě opět musí nastoupit lidská práce, zavedli jsme si něco, čemu říkáme master kategorie, jsou tyto prostě ta struktura kategorií, která je u nás, do kterých my si rozhážeme ty konkrétní produkty, ty konkrétní kategorie těch providerů. Samozřejmě se zase časem ukázalo, že ani na tohle se nedá 100% spolehnout, takže nastoupila lidská práce level 2, kdy jsme museli ručně projít všechny kategorie všech providerů a ještě některý zboží postřehazovat. Krásný příklad je třeba Tesco, který má kategorii rajčata a protlaky, takže když si u sebe uděláte kategorii rajčata a protlaky, tak vám to krásně sedí jedna po jedný. Jenomže přijdete na košík, přijdete na rohlík a zjistíte, že oni mají třeba kategorii rajčata, protlaky a ještě něco. Takže tam máte o další 20% produktů víc, který musíte rozstřídit. Takže i tohle jsme museli začít dělat ručně, samozřejmě v těch případech by to jako bylo potřeba. No a další věc, taková poslední, tady jste ve slidu Remote Session Help. To je vlastně to plnění košíku. My uděláme nic jiného, než že se za vás přihlásíme k tomu konkrétnímu providerovi a nalijeme vám ty věci do vašeho koše. To znamená, že musíme mít 6 konektorů nebo respektive 5 pro každého z těch providerů a u každého z těch providerů samozřejmě to probíhá trochu jinak. Takže zase věc, která by se nedala nastat nějak standardně, ale je hodně customizovaná pro každého z těch providerů. Další věc je tajnůstkaření, to se tak trochu dotýká i názvu téhle prezentace. A to je ta zákupová válka. My jsme vlastně do toho samého spuštění nechtěli a nedávali jsme nikdy vědět, že něco takového děláme, že na tom děláme a že to spustíme. Víme o tom, nebo věděli jsme o tom, že společně s náma jsou na trhu nějaký další firmy, které na tom dělají. A nechtěli jsme, aby se o nás vědělo. Takže nemohli jsme třeba přijít za tím providerem a říct, hej, tak vy tady jste vyporovnávač, tak nám pomočte s těma datama. Nechtěli jsme to riskovat. Takže vlastně do toho samotného spuštění jsme si všechno řešili sami a všechno jsme museli přijít sami. A neměli jsme tam jakoby žádnou nějakou perličku nebo usnadnění ze strany těch ostatních. Tak, a na čem jsme skořili? To je hodně oblíbený slide a je hodně oblíbený i u nás v biznesu, protože za tohle jsme taky měli hodně pochval. Jedna z těch věcí je našetávání náhrad, už jsem tady říkal, že na to používáme Elastic. Prošli jsme jako poměrně značně hodně iteracema. Začali jsme bez Elastiku, úplně na nějakým jednoduchým algoritmu vyber produkt ze stejné kategorie u toho daného providera, o zhruba stejné cenové hladině, tak to vůbec nefungovalo, protože máte kategorie typu čerstvé potraviny třeba, a nebo když to budete mít úplně takhle mít jogurty, mléko a něco, tak když budete mít jogurt za 8 korun a někdo další bude mít v té samé kategorii mléko za 8 korun, tak na ten algoritmus už se úplně jednoduše spolehnout nedá. Proto právě používáme tu naši chytrou menšinu More Like This, která nám značně pomáhá s tím, aby jsme vůbec ty náhrady nějakým způsobem mohli mít. Samozřejmě jsme ještě na začátku, víme, že nás čeká hodně věcí, je tam hodně věcí ke zlepšení na tom projektu. Je třeba to se týče nějaký tý kategorizace produktů a sortimentu. A tady se zase odkazuju na jeden oblíbený seriál, určitě znáte ho, I Met Your Mother, kde je 18. díl první série, který se jmenuje Nothing Good Happens After 2 AM. Nic dobrýho se nestane po 2 hodině ráno. A to byla právě ta chvíle, kdy jsme s kolegou ještě seděli v práci a řešili jsme, jak vyřešíme ty kategorie. A udělali jsme nějakou první iteraci kategorie mapru, což není nic jiného než spárování kategorií toho konkrétního providera na nějaký naše master kategorie. Začali jsme to programovat asi za 3 ráno, museli jsme to měli hotový, tak jsme to spustili v produkci, tehdy teda jako nějakou testovací, měli jsme tam naklikaný hezky ty vazby mezi těma kategoriema a pak jsme si všimli, že jsme to udělali úplně blbě, museli jsme to celý zahodit, protože tím, jak jsme vlastně spustili ten komand, tak se nám tam nalili na nějaký data a přemazal nám to ty původní. Takže zhruba po nějakých 24 hodinách práci jsme zjistili, že jsme asi radši měli domů a vykašlal se na to.
A dneska jsme v takové situaci, že tohle to máme vlastně už jako pořešení, už tam máme vyřešení všechny možné věci, které dokážou nastat a jsme schopni se na ty data do určitý míry spolehnout. Ale jestli můžu jednu radu tady z toho vývoje, pokud jste někdo před zkušením produktu, tak už se posunou, běžte domů a už na tom jako rozhodně nedělejte, nikdy to nemůže dopadnout dobře. Vždycky se to časem vrátí. Tak, a co plánujeme dál? Určitě věc, která by nám měla zjednodušit práci s těmi datama, to je integrace partnerů pomocí nějakého vlastního API. Určitě všichni znáte Heureku, znáte to slavný XML, který je dost podobný tomu XML, co je na zboží, který tam ty shopy musí posílat. My bychom něco takového chtěli udělat taky, ale čistě pomocí nějakého REST API. Aby ty shopy nemuseli se spoléhat na to, že my od nich ty data získáme správně, ale v případě potřeby mohli něco i rychle upravit u nás. Další věcí je určitě ten OAuth a Mustek mezi providerem a toto, což je věc, která je u nás teď na poměrně velký prioritě, rád bychom si ji věnovali. Není to nic jiného, že vy přijdete na toto, přihlásíte se, nebo respektive zaregistrujete se a v tu chvíli my buď to vytvoříme účet u všech providerů, u té velké šestky, nebo u dalších dvou, které tady časem budou, a nebo vy si spárujete pod svůj a toto účet, ten účet, který už máte třeba teď u rohlíku, nebo u košíku, a budete vlastně moc operovat jen a pouze statota a nebudete odkázaný na to, abyste museli mít účet ještě někde jinde. Uvidíme, jak rychle se nám to povede. A další věc je určitě Business Intelligence, taková malá interní good data, kde budeme trackovat nebo respektive sledovat nějaké trendy, ať už třeba co zákazníci nakupují a podobně. Musíme nejdřív samozřejmě na tohleto sledování eventuálně něco napsat. A je docela dost možný, že časem na to bude používat právě nějaký externí systém, protože asi si myslím, že to bude trochu nad naše síly, ale je to jedna z věcí, která nás čeká, která je výzva. No a pak samozřejmě ten poslední bod. Už v tuhle chvíli máme oddělený tým lidí, kteří píšou prototyp novýho Atota, který už bude pracovat trochu na jiném konceptu. Ty lidi mají absolutně volnou ruku. Dostavujeme zadání ve smyslu, chceme změnit na Atotu jednu klíčovou věc, která si myslíme, že lidi štve a pokusíme se ji vyřešit. A to je vlastně to, co je úkol toho týmu. Mají absolutně volnou ruku, nikdo jim do toho nekecá a je to jenom o tom zase připravit nějakou další iteraci konceptu, aby jsme si ověřili, že jsme schopni to vyvinout a že to bude fungovat. No a tady malé čárokytko. Samozřejmě hledáme pořád PHP developera a nevím, nemusí to být PHP developer, ale někdo, kdo bude ochotný PHP psát a bude za sebou mít nějaký dobrý zkušenosti. Nejsme mladý dynamický tým ani firma s dlouholetou tradicí, naše inzeráty neobsahují tyhle ty generované citáty. Mimochodem jsem postoval na Twitter naše inzeráty jak na Regenďáka, tak na Proteďáka. Slíbil jsem, že za retweet bude pivo, takže kdo jste to retweetoval, anebo to ještě teď rychle stihnete retweetnout, než se podívám, tak se za mnou pak proto pivo stavte. A něco málo o nás. Jsme startup, který je teda vedený zkušenýma lidma. Máme za sebou lidi, kteří vybudovali agenturu Toofresh, která už je 10 let na trhu. Máme v týmu i lidi, kteří pracovali na Kosmotru, což je vlastně poměrně používaný software mezi vítáním agenturama na tracking času a nějaké vyhodnocování, jak moc se té firmě finančně daří. Máme za sebou i první investici, je to teda první síť investice, který to mám zmínit, každopádně to znamená, že máme dost peněz na vývojáře, aby u nás mohli být královsky zaplacení. Máme jasně daný plán, čeho chceme dosáhnout. My už v tuhle chvíli víme, kam chceme na toto dostat v horizontu 3, 6 a 9 měsíců. Jsme trochu za plánem a hodláme se to samozřejmě držet, protože máme jako konkrétní vizi, jak by toto mělo vypadat, jak by se mělo chovat a jak by mělo fungovat. Stejně tak umíme dělat radikální řez, netáhneme si za sebou žádnou historii, nějaký technologický dluh a podobně. Ta aplikace je furt poměrně nová, pracuje se na ní od toho října, takže pokud se rozhodneme, že nějaká část prostě nefunguje podle naší představ, nebo nám do budoucna nebude stačit, tak uděláme prostě to, že tu část řízneme a připíšeme. Nebudeme prostě se nutit k tomu, aby jsme pracovali na něčím, co nás nebaví, nebo co nás bude švát a co budeme muset furt nějak hekovat. Ale samozřejmě nechceme dělat na něčem, co by nás nebavilo, proto si dělíme úkoly podle preferencí. Máme v týmu jak lidi, kteří baví backend, tak lidi, kteří baví frontend. A pokud je vždycky nějaká konkrétní věc, kterou je potřeba řešit, nebo kterou je potřeba udělat, tak je to vždycky u nějaký týmový dohodě, kdo na čem bude dělat. Není nic horšího, než když budete nutit člověka, který je zvyklý na frontend, aby psal backend a obráceně. Tak, tady ještě jenom pro pořádek. Všechny kontakty na mě, budu tady ještě chvilku pobíhat. Přidejte si určitě a toto dev, což je náš developerský účet, který jsme dneska pustili. A kdybyste se chtěli přijít podívat na to conception, jak ho používáme, jak by se mělo používat a proč ho používat,
Tak zhruba během 14 dnů by se tam mělo objevit, kdy to bude, kde to bude, s největší pravděpodobností v našich kancelářích. A to už je tam všechno, takže já vám moc děkuju za pozornost a užijte si zbytek poslední soboty. Jak užijete aktuální produkty, to se nemusím číst, když to vidíte, jak můžu. Zrovna třeba konkrétní rohlíky jsme schopni zjistit poměrně rychle, když se tam něco změní. Takže pravidelně obnovujeme tu naši databázi těch aktuálních dat. Jak se to takhle stačí? Rohlík konkrétně v rámci 10 minut. Jsou provideri, kteří to umožňují rychlejc. Ať už třeba tím, že jsou, řekněme, technologicky na výši, nebo mají správný den ty data, nebo ten web se dá snadno, řekněme, rozebrat, nebo máme API. A pak jsou provideri, kteří jsou, řekněme, složitější, otevřeně říkám, třeba největší problémy jsou s Teskem. Tesko není moc vstřícný, ale to by se snad do budoucna mělo změnit. Mělo změnit. Kanban je nějaký, řekněme, dělení práce. Má to vždycky na starosti jeden člověk, který je jako Kanban master, hodně podobný skramu. Jsou tam nějaký hlavní běhy a vlastně všechno, co se má na té aplikaci udělat. Jakýkoliv malý task, i když je to, hej, máme tam prostě ve footru špatný odkaz, tak se to dává do Kanbanu. A neexistuje, že za to někdo přijde a zadá ty práce mimo Kanban. Je to vlastně jenom o tom, aby jsme všichni věděli, na čem se dělá. Automaticky ti to označuje věci, který vyhnívají. To znamená, třeba ve čtvrtek za mnou přišel právě člověk, co nás má na starosti a říká, hej, tak tady ta věc už tam visí prostě 7 dní, proč? Jo, takže jakoby umožňuje to lepší, řekněme, managing té práce. My jsme do té doby používali GitHub, to znamená, že všechno jsem musel držet v hlavě já, věděl jsem, kdo na všem dělá, věděl jsem, jaké jsou zhruba termíny, a vždycky jsem si jenom oběhával stavy. A jako ono to dlouhodobě není úplně udržitelné, když se stavě chci zbláznit. Teď máme finanční model. Tak ty revenue streamy zatím aktuálně nemám žádný příjmy, to je asi jako celkem jasný, vzhledem k tomu, že jsem před 14 dny spustili. Dlouhodobě chceme mít jednak nějakou asi provizi z toho realizovaného obchodu, to už je jako celkem klasika. Pak tam máme samozřejmě nějaké reklamní pozice, které bychom do budoucna rádi začali prodávat. A pak samozřejmě nějaké věci, na které pravděpodobně narazíme po cestě. Teď jakoby primárně je vybudovat produkt, který lidi budou chtít používat, který je bude bavit a který bude dávat smysl a reálně ušetří čas a pomůže jim. Nejsme teď jakoby v takové fázi, že bychom se honili za tím, aby jsme za každou cenu museli i hned začít vydělávat peníze. V médiích proběhlo to, že jsme dostali investici poměrně štědrou, takže teď prostě máme zhruba na rok, rok a půl nějakého provozu, aniž bychom vydělali korunu. V tom nějakým finančním plánu a nějakým jako k výhledu samozřejmě počítáme s nějakýma příjmama a snažíme se tu aplikaci dostat do takového stavu, aby jsme ji mohli nabídnout nějakým reklamním partnerům, ale v tuhle chvíli je priorita vyladit to a dotáhnout, dostat to do takové úrovně, aby to lidi mohli používat bez jakýkoliv bolesti, když to slyším. Protože samozřejmě aktuálně ta verze, která je online, která je na produkci, máme to tam v konců napsané, je to beta verze. Registraci na všech opět podporuje děsí, to znamená, že na něm bude chytrání spamu. Tomu rozumím. Ta registrace bude vlastně ty dvě cesty. Jedna bude, že se zaregistruješ na toto.cz a můžeš si spárovat účty u těch providerů, kterých je máš. Ideální scénář bude, že máš účet na všech providerech. Samozřejmě už ideální scénáře rovnou hážeme ze stolu, protože za tu dobu, co na tom pracujeme, ani jeden ideální scénář nevyšel. Takže pak jsou vlastně dvě cesty. Buď to se zaregistruješ na svůj e-mail, anebo my uděláme registraci za tebe a můžeme ji de facto třeba udělat klidně na nějaký customer.a toto e-mail, aby ti ten spam neobtěžoval. Nebo se třeba dohodneme, že defaultně nebudou chodit reklamní nabídky s těma providerama, ale jako rozumím tomu strachu z pětkrát víc spamu. Já vlastně v rámci toho, když jsme ten web připravovali, tak jsem se samozřejmě zaregistroval u těch všech providerů a teď každý den čeku akční nabídky a vím přesně, co se kde za kolik prodává, ale přesně ne, zhruba. Všichni provedři poskytují data vědomě. Ano, všichni provedři už u nás vědí a v tuhle chvíli jsme se všemi dohodnutí o spolupráci, s některými jsme v tom vyjednávání dál, s některými víc. Jako rozhodně to není o tom, že bychom nikomu stahovali data a nebavili se s ním. Naopak jsme otevření, chceme být, řekněme, nějaký další zdroj příjmů, chceme být jejich partnery. Jakým způsobem vkládáte do počítku položky? Znáte heslo uživatelů?
Hesla uživatelům neznáme, neukládáme je. U nás se vytvoří ten účet a přes nás se vlastně můžete přihlásit k tomu loginu nebo respektive k tomu účtu konkrétního providera. Ano, vyplňujete na naší straně jméno a heslo, ale my ho nijak neukládáme. A ani ho se nijak ukládat nebudeme, protože budeme mít ten auto-login. Jak on se produkt líbí providerům? Nehází vám klacky pod nohy, přece jen je to konkurence. To je skvělá otázka. Je to vlastně jedna věc, se kterou jsme se potýkali, když jsme si dělali nějaký ty analýzy, aby to tady provideri pochopili správně. U nás se nedá říct, že jsme byli konkurence pro ty provideri. Naopak, my jsme legitimní kanál, který dokáže přinést nový objednávky. Samozřejmě v momentě, kdy budete mít e-shop potraviny draze a pomalu.cz a budete prostě suverénně na trhu nejdražší, ano, v tu chvíli pravděpodobně těch objednávek moc nepřineseme, ale rozhodně si nemyslím, že by nám ty provideri alespoň tuhle chvíli házeli klacky pod nohy. Se všema jsme v nějakém stavu vyjednávání a nesetkal jsem se zatím naštěstí jakým s tímhle přístupem. Je to vlastně první věc, co vás napadne, že jsme nějaký v úvozovkách něco, co jí bude brát ty objednávky, ale nejsme. Jsme legitimní partner, který bude přinášet nový objednávky. Došlo? Asi jo. Jestli máte ještě nějaký dotaz, mě se ptejte. Mluvil jsi o přidání dalších providerů, tak to se to řešit v budoucnosti, protože teď je jich 5 v budoucnosti, to může být třeba 50. A těch registrací toho spamu bude šílený moc. A to člověk nechce. A když tam budou třeba momentálně dva, které si vybere, tak bude si tam moc třeba přidat další propojení s dalšími internetovými odpojí. Rozumím. Představte si vlastně celou tuhle funkcionalitu, abych to už tak zopakoval ten dotaz, jak to bude do budoucna, až těch providerů bude víc, protože k tomu samozřejmě směřuje. Představte si to tak, že budete mít svůj auto účet a vlastně u nás v prostoru si budete moc podobně jako si na Twitteru scrollujete aplikace, které vám studujou timeline nebo vám pouští vlastně přihlášení k sobě, tak podobně si budete na auto schvalovat právě ty providery. To znamená, ano, chci spárovat svůj účet s účtem na rohlíku 1, 2, 3, nebo chci vytvořit účet na rohlíku. V momentě, kdy vytvořím účet na rohlíku, tak to bude vázaný na toto účet. Nutně to asi nebude znamenat, že začne chodit nějaký ten reklamní spam. Tohle to ještě samozřejmě jako nemáme úplně do důsledku promyšlení, ale myslím si, že by se to určitě dalo realizovat, jak jsem říkal, budete mít prostě nějakou vygenerovanou adresu, něco zavináčka, to netečká toto, něco takového. To je ještě jakoby diskuzi. Vy se to nedá toto? Ne, dobrá otázka. Ten název by měl signalizovat, že si koupíte toto a toto a toto. Vznikal někde na Moravě ve Vinným sklípku zhruba jde ráno. Ale myslím si, že 1,59 maximálně, jo? Ještě to bylo dobrý. Jako těch názvů jsme měli hodně. Samozřejmě skoro všechny domény byly zabraný, ale myslím si, že nakonec za to je dobrý název, mně se to jako celkem povedlo. Viděl jsem, že tam nějaký dotaz zvedl. Já jsem chtěl zeptat, jaký je průměrně jako cenový rozdíl v těch různých poštách, že to je tam věcí. Takže když já tam věc je třeba v akci jinde, tak jestli to pak nevyruší. Rozumím. Super dotaz. Jaký je rozdíl vlastně v těch jednotlivých cenách? Vlastně tohle je přesně další věc, kterou jsem byl na začátku. Dobrá poznámka, že v momentě, když si třeba kupujete prací prášek od Lomorku, jsou takový předměty, na kterých se to dobře ukazuje, ale který jako reálně kupujete, to je jednou druhý. Ale že byste rádi byli, když tadete. De facto to vypadá tak, že prášek a no takhle, drogerie a alkohol jsou nejčastější věci, které jsou určitě na výtkách. A na konkrétní třeba Lomorky největší rozdíl, který jsem osobně viděl, bylo něco jako 190 Kč. Nejlevnější provider měl za 730, nejdražší 999. Stejně tak prací prášek, nějaký větší balení. Samozřejmě může dojít k efektu, že budete nakupovat třeba na rohlíku, budete mít nákup za 700 Kč, kde budou tyhle dvě položky v akci a výrazně to ustřelí oproti těm ostatním. Ale to je samozřejmě to, co chcete. Pokud se naopak stane, že ten rozdíl se srovná něčím jiným, třeba u košíku a podobně, a bude to zdánlivě vypadat, že ten nákup je výhodnější tam jenom kvůli té jedné položce, tak stejně tam hrajou jakoby roli tři zásadní faktory. První je celková cena, to vás zajímá pravděpodobně na prvním místě. Druhý faktor je, jak rychle vám to jsou schopni dovíst. Vzhledem k tomu, že same day delivery tady pořádně zatím děláme rohlík, u ostatních to je v řádu 3 až 5 hodin, pokud to chcete ten samý den, tak to, kdy vám to dovezou, bude ten faktor. No a třetí bude nějaká jakoby spokojenost, zkušenost. Nevím, zeptám se ještě třeba takhle. Vy, co nakupujete online,
Kdo jste vyzkoušel víc než jednoho provajdera? To znamená, že jste nakoupili víckrát na více různých službách. Super. A byla ta konkurence pro vás, respektive ty konkurenční služby, byly pro vás nějakým způsobem lepší, než na to, co jste byli zvyklí a přešli jste tam, nebo to prostě střídáte podle cen? Klidně nám nejkřičte, já se z toho nějak vyberu. Spíš podle toho, kdy to potřebuju, že jo? Protože prostě všechno to doveze tak, jak se to naplánuje, ale rovnit mi to doveze, když si prostě vzpomenu večer a potřebuju to do 40 minut. Jasně, takže hlavní faktor je, kdy to dovezou a ta cena třeba není až tak důležitá, protože aby ta cena rozhodla, tak podle mě by se musela pohybovat někde nad 300 korunama, třeba. V momentě, kdy bude i Košík dělat same day a třeba i Koloniál, tak pak jako by bude ještě větší uplatník za tu naši službu. Až když tak poskočím dalším dotazem. Berete potaz i cenu za dopravu či minimální nákup, například uručku? Aktuálně zpracováváme cenu za dopravu i podle té ceny toho košíku, který jste si naklikali, takže pokud třeba budete mít košíku věci, že byste měli za dopravu za 139 Kč, tak jakoby uvidíte. Je to poslední krok toho porovnávače, kde vám sdělujeme kompletní cenu, to znamená cenu za položky, cenu za dopravu. Takže tu cenu už započítáváme. Zatím teda zatím není žádný faktor minimální cena objednávky, protože my jsme vlastně porovnávač. Jo, zatím jakoby nijak vás neupozorníme, že těch asi 8 rohlíků, jedno mléko a dvě jogurty, co jste si nakoupili, nebo chcete nakoupit a vy ušetříte těch 20 Kč, takže si bohužel neobjednáte, protože musíte mít objednávku aspoň za 300 Kč nebo za 500. To zatím neřešíme, ale může to poměrně rychle dopnout. Tak já se rovnou podívám na tu poslední otázku. Jak se ti této práce hodí předchozí pracovní zkušenosti v rohlíku a tom košíku? Velice. Před rokem a půl jsem o potravinách nedělal absolutně nic. Teď je to jako pořád mě to docela zbaví. Jaký je váš business model? Na to si myslím trochu odpovídal. Plánujete v budoucnu při porovnání ceny započítat i cenu dopravy? Ano, plánujeme, už to máme zintegrovaný. Spíš teda to minimální věta. Ještě nějaký dotazy? Super. Jak je to s plnohodnotnou mobilní verzí? Protože já jsem se tady koukal během té přednášky a docela to pohřelo. Jo, to naprosto tomu rozumím. Pokud v tuhle chvíli budete ze svého mobilního zařízení na toto, tak vám tam napíšeme takovou kulášku, že zatím prostě budu toho moc nemíme. A je tam vyhledávač s naším ptáváním těch produktů a pokud si rozkliknete konkrétní produkt, tak ceny u těch ostatních providerů, pokud je známe. Mobilní verze je plán, ale je to docela velká výzva. Ono už na tom desktopu je připraveno několik dalších iterací, protože ten produkt tak, jak je tady, tak prostě nejsme 100% spokojeni. A přemíst tu všechnu funkčnost na mobil se zdá, že zatím jako nepůjde lehce řešitelný problém. Minimálně třeba to grovo, to porovnávání těch účtenek, si zatím na mobilu nedovedeme představit tak, aby vás to nešvalo, aby to jako bylo opravdu jednoduchý, intuitivní. Takže určitě mobilní verze je v plánu, i nějaká mobilní aplikace, ale teď je pro nás primární zážitek na desktopu a na tabletu, protože věříme tomu, že většina těch nákupů, pokud to není opakovaný nákup, pokud je to vyložené, že tvoříte nový nákup, tak prostě primárně budete dělat na desktopu nebo na tabletu. Jestli ještě máte nějaký dotazy, když mě se tejte, ale vypadá, že ne. Takže já vám děkuju za pozornost a za dotazy a těším se, že se...